Díky integrovanému operačnímu programu Ministerstva pro místní rozvoj mají žáci středního odborného učiliště v Uherském Brodě možnost pracovat s nejmodernějšími stroji. Cílem bylo kvalitní vlastně výuku našich řemeslných činností, takže vlastně v tomto okamžiku máme nové vybavení veškerého zařízení pro všechny naše profilové obory. Například pracoviště pekařů doplnil rohlíkovací a rozvalovací stroj, včetně kombinované pece. Novým vybavením se pyšní také učebna pro mechaniky. Žáci mohou na zkušebních panelech simulovat funkce automobilu a jeho případné závady. Máme tady velice dobré ohlasy i od rodičů, dokonce i některé firmy se byly podívat na naše stroje, protože některé stroje jsou tak moderní, že to nemají ještě ani žádné firmy. Žáci nově využívají také čtyřválcový traktor, který má pod kapotou 135 koní. Veškeré vybavení stálo školu více než 18 milionů korun. Do budoucna plánuje především stavební investice. Jednou z připravovaných je rekonstrukce domova mládeže.